Že já vím, že bude, až se tam nikdy nic nebude. Ne, proč ne? Proč ne? Proč ne? A že jako absolutně on ne. On se ale zase udělá paní úplně nářez. Jako... On. Denisa řekla, že se mnou nikdy nic mít nebude! Pustíme si muzičku! Já nevím. A teďka bude koukat tu reakci a bude dělat ha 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 na...